Dobrý den, dámy a pánové. Po dlouhém odmlčení tu máme další díl ze hry Doom 3. Tohle už je 21. díl a v pekle. Takže se jdem na to podívat a jdem se do toho pustit. Úplně přesně nevím, kde jsem si to uložil, ale doufám, pevně doufám, že jsem si to uložil dobře a nebudu tomu zadělávat od začátku. Takže těžko říct. Jo, dobrý. Takže jsme tady u 21. dílu. Dobrý den, pane Kostlivec. Je to docela tmavý, malinko si zvýším jas. Tak. Teď to vidím mnohem lépe a radostní. A jdem to tu prozkoumat. Bohužel nemám baterku, což mě strašně sere. Tady je všecko strašně tmavý a to. A nemáš baterku, no prostě děs. Ještě si pro jistotu přebijem. Tak co máme vůbec za zbraně? Pěsti, pistoli, nemám, mám roku. Mám tadyhleto věc, mám plazmovku a pak máme až tady naši pilu. Tak. A tady jsme, myslím, už byli. Našli jsme tam, pokud se nepletu. Tady je ten Rage, který už není, který jsme vypotřebovali. Pro jistotu se tady ještě mrknem, kdyby náhodou. A tady právě je to ono PDAčko, které jsem zmiňoval už i v... kterém to bylo? V 19. díle? Nevím. Ve 20. určitě, v 19. nevím. No a jsme tu na. Tady jsme teda umřeli posledně. Tady tohle to padá ze střechy. A jsou tam ty obludky. Velký. No. Tamhle bohužel proto se nejspíš asi nedostanem. Nevypadá to, že by to šlo. Se tam nějak dostat. Tak a tady na ty dva mamardy sereme a jdeme honem rychle pryč. Špatná zbraň. Tohle touto půjde to něco lépe. Ještě bych si musel trfit samozřejmě. Prčic. Dobré. Tak, trošku jsme je jebejtli, ale ono by z nich stejně nic nespadlo. A akorát by nám ubrali životy. Takže se na ně vyserem. Zabíjet je nemusím, takže to dělat nebudu. Ale... dobrý den. Proč po mně házíte ty koule? Není vám vedro? Vypadáte tak jako... zrudle. Jo, my je vidíme i tady z vrchu. No, zrada. Takže možná bude lepší zabít, ale tak... tudma to nepůjde. A tudma by to jít mohla. Jo? Tak aspoň bez ztrát na životech. Ubírám ti vůbec něco? Ty potvoro. Já? To vypadá, že jeden už není. Ubral mu to něco? Nejsem si jist. Wow. Dostal jsem přímý zásah. Čtyři, myslím, jsou. A teď se tu něco spavnulo. Ne? Slyšel jsem spavnutí, ale
Nevidím. Tu jste, pane. Tlustej choboťák. Měl byste držet dietu. Au, zase jsem dostal, ale ne zase až tak moc. No a teď jak se dostaneme k těm věcem? Tady koukám, žádné věci nejsou. Ale tady jsou. A já se k ním můžu dostat tudy. A jak se dostaneme přepračit zpátky, to jsme trošku nedomysleli. A tady na to se asi taky jako úplně nedostaneme. Hele, uložíme si to tady. Tohle máme teda 21 věci. Uložíme si to, tak. A zkusíme tam vyskočit. Třeba by to i šlo. Jo, ale nejdřív bychom se měli jako rozeběhnout. Yes! A mám healy, pláty, všecko. A teď se dostate ještě zpátky. Z vrchu by to možná i šlo. Možná by to šlo i tady na to. Tak počkám, až to udělá loop. Yes! Zvládli jsme to. Máme healy, máme věci. Ještě tady teda zapneme to PDAčko a vypneme, páč už jsme ho měli puštěný, takže není třeba si ho pouštět znova. No a jdem se teda posunout zase kousek dál, tady jsou ty loutny krásný. Designový samozřejmě, zase nějaký věci, hýly, raketky. Kudy máme jít dál? Asi tady, tudy předpokládám. Ježišmarja, jo, ono vás je tu víc. Zase gangbang, no jako vždycky, nemůžete chodit jednotlivě, samozřejmě. Tak, můžeme se posunout ještě dál. No tak pojď. Tady je nějaká stylová designová lepka. S takovejma jakoby ušima a tyhle ty dveře. Jo. Au. Au, au, jo. Na prčic. No, nevadí, jdeme si tady healnout. Páč jsme tu nějaký heal ještě nechali. Tak si je můžeme vzít. A mám tu dokonce nějakou pásovou munici, kterou jsem tu předtím zapomněl. Ještě si, jo, mám přebito. Ještě si přebiju tohleto. To jsem si zapomněl přebít. A tebe si přebijem. A tohle přebitý mám. Tak. No, tak co je za těma úžasnýma dveřma? Kluciš, potřeboval bych tu baterku. A tak tebe jsem se lek, jakože? Neříkám nic. Dobrý, tref se do stěny. Au, ne do mě. Doprčit, kolik chceš ran ještě. No, dobrý. Tak. Mám já vůbec zapnutý všecko? Bych to měl radši zkontrolovat, jo, ale tady to zkontrolovat nejde, typa na prd. Tak, moment. Uložím si to. Takže, cože je tady za těma dveřma? Však vás už jsem zabil! Počkej, tam byl jako ještě jeden, nebo co? Počkej, teď jsem zmatený. Díra. To mají takový krásný zamřížovaný okna, aby bylo vidět hezky ven. Jako nádhera, nádhera. Tam máme nějaký supplies. A tu na... Jako vážně.
Jako vážně? Tam musel být ještě nějaký jiný. Na mě nezautočil tam ten... Najednou jsem prostě ležel v lávě. No a teď mám ještě o něco méně života, než jsem měl předtím. Krut, signál, fagot. Tu naseš, no já bylo vám vidět, že tady ještě někde je. Měli se vždycky tyhle ty hlavy zatlačit do kouta a seš ten tam a já mám už jenom 9 nábojů do té brokovnice. Krucíš fix. My máme healy. Takže budeme muset střílet s plazmovkou, koukám. Asi nemám jinou možnost. Protože do broky mám málo nábojů. Když tady jsou zase tyhle ty divné věci. Netuším, co to dělá, ale je to ošklivý. Tak pojď, teď na mě můžeš jít. Teď mě neschodíš. No kde jsi? Jsi zasekla někde, ne? Hlava praštěná. Haló? Tady to určitě spadne. Co to je strašný? Jako nějaký lapený duše nebo něco takovýho. To tak vypadá. Tak, tady se sice zabíjejí líp tou brokovnici, ale já do ní mám fakt málo nábojů, takže je lepší, když teď budu chvíli střílet s tímhle. A nějaký náboj do broky snad brzo najdem. Máme docela dost tý pásový munice, takže taky budeme moct střílet s pásovou municí do pročic. Co to dnes za zvuk? Oh, tak to jsme ještě tu neměli. To jsou nějací zombáci. Special. Special zombáci. Počkej, prohlídem si tě. Jo, přesně takhle jsem to nemyslel, takže jsem přestal střílet, protože jsem musel přebít. Čověče, to byl asi chlapec, ale mě by jako, No, hodně zvláštní stvoření. Přebijem si ještě. Nechal jsem tady něco, jenom pláty a plátů máme plno. Jo, tak tohle se mi nelíbí. Jo, tu seš ty ten... Aj, jasně. A ještě hlava za ním letěla. Dobrý. Tak, nebudeme tě tady trápit. Určitě jsi vytrpěl už dost a tady koukám, že se nedostanem, tady tohle to popadalo. A tam jsme si nic nenechali. Tak, teď si máme pláty. Aha, my máme pláty pořád plná. Dobrý. Tak si tady můžeme vzít healy, já mám docela hodně healy, já bych si to nechal ještě. Jestli tady na mě nevyskočí něco z rohu někde. Když tak si to vemu samozřejmě. No, vidíš? Přesně proto jsem si to nevzal hned. Prostě tadyhle to, do toho mamrda prostě vyprázdníš celý zásobník a on stále jde. Tak, doplníme si pláty. A koukám, že nemám už munici ani tady do tohohle. Tak to je pěkně v piči. Tak tady máme 20 raket. Tak je budeme muset využít. A máme 430 tady do toho, tak to je docela dobrý, že budeme střílet chvíli s tímhle, jenže tohle je takový nepřesný, víš, když na tebe něco vybafne, tak to není úplně ideální.
Tak, to vyšlo. Tady mají nějaký visící prase. To co to je? Taký rezervoár jídla. Tady máme zase healy pláty. Doplníme si. O, čo to vidím tamhle v dáli? Čo to je? Čo to ro? Čo to ro? Zase nějaká tady... Kundižvíst... Ne. To není dobré. A ty se mi tu taky nelíbíš. Lupni to tam. Výborně, akorát nám došla munice. Pěkně, ještě to tady radši projdem. Doplníme si pláty samozřejmě. Jo. To je hodně hnusný zvuk. No, fujky. Ale to koukám, že jsou asi jenom náboje. Ale tak jestli jsou tu náboje, tak tu někde bude i ta zbraň. Tady je pásová munice. Vemu to. Ne, já jsem tady v koutě. Ne, já jsem tady v koutě, ty mrtko jedna velká do prčic. Ty vole. To mě poser. Ještě tu někde seš? Ty temný rytíři. Rytíř. Proč se jmenuješ rytíř, když nemáš vůbec žádnou čest? Au. To hodil akorát za mě. Počkej, já bych na tebe rád frknul tady jednu raketku. Tak ještě jednu raketku. Výborně. Přebijem si i tohle, až jsme nějakou munici se sbírali. Výborně, tady máme ještě plno, takže budeme dál střílet s tím. Na tyhle je to třeba hrozně nevhodný. Protože je to prostě... Má to velký rozptyl a tadyhle ty jsou malý, sice nic nevydržej, ale... Když vystřelíš, tak to chvíli trvá a... Zbytečně chci plejkat munici, takže... Ještě! Tak, co dál? Další! Očic! No, teď jsem se netrefil. Krucíš fagot, no podívej se. Tak, chtělo by to healy, nenechal jsem tady ještě nějaký... Ne, nevypadá to. A tady jsem taky žádný nenechal. Hele, tady jsou pláty. Dobrý. Sem se dostaneme ještě. A tady jsem ještě nechal pláty. Tak, díky ti. Ale healy už tu nejsou žádný, takže... S healama jsme na mizině. Máme 63 životů. A nevypadá to, že by to bylo nějaký valný. Tak, co na nás vyběhne tu? Aha, další hlavička. Super. Tady to se mi nelíbí. To vypadá prostě jako, že to na tebe spadne. A rozjeve ti to trošku. Tady jsou další pláty. Tady jede... Levitující! Ten... Nevím, jak to mám pomenovat, kruciš. Jo, jak to mám pomenovat tohleto? Ježišmarja, řetěz! Levitující řetěz. A tohleto vypadá jako takový zvláštní... Prašátko. Nevidím prd. A slyším tu velkýho zelenýho, zlýho... Pašíka. Tak kde seš, prase? Už mě zavětřil. Ne. Aha, třeba. Výborně.
Výborně. Spotřebovali jsme i nějakou tuhle munici. A zase si vezmeme tohle. A co by mohlo být tady dále? Další pásová munice. O, a broky, broky. Yes. Byly to broky. Yes, byly to broky. Díky ti. Tohle nechci. Tak. Pláty máme plno. Máme docela plno plátů, ale toho života je to poskromné. Co by tady není něco? Ne. Máme tady všude ta pára, tyjo. To je takový jako... Tady nic, tak jdeme teda sem, no. Dobře. Ještě třeba tady něco? Ne. Wow. Kudu chceš fagot? Panem přeby. Jestli jenom jeden plátík. Wow! Jsem se ani nevšiml, že vystřelil. Ty kde seš? Aha, už ho si zabil. Tohle jsem nečekal. Tak to nesežralo ani moc munice, jsem se asi trefoval dobře. To je fajn. Tak co je tu dál? Hele, životy. Nějaká pásová munice. Je to něco? Ne. Tak to zkusíme i do té druhé strany. Tady vidíš prd, takže ono je to docela nebezpečný. Kdyby tam na nás něco vyskočilo. Joj, kam jsem se to dostal? No parčic. Zase se tu někde spawnul, musím ho zabít dřív, než mě zabijou ty malí. Dobrý. Ne! Tak to jo, tyjo, teď jsem si doplnil ty životy, krucina, alfa god. A tady je to hrozně nebezpečný, ty vole. Tady jsou rakety asi, jo. Jsou rakety, výborně, tady nic. Co pak to je? Další temný rytíř. Na mě si nepřijdeš, kamaráde. Tak, tady to si zase přebijem. Tak, co dál? Tady, vidíš tam ty obličeje? Tak jo, tak to zkusíme tady po schodících. Tak. Tady můžem... Jo, to se vrací na zpátky, jasně. Tady by se člověk zamotal, raz, dva. A tady jsou další dveře, okej. Takže jdem zase... Každým svým dalším krokem se přibližuješ k svému osudu. Jo? A to je dobře, ne? Já potřebuji naplnit svůj osud a hlavně teď potřebuji naplnit svoje pláty. Takže se tady kousek vrátíme, myslím, že jsem tady nějaký nechal. Takže si je vezmem a ještě by někde měly být. Ale už mám zase plno, takže nic. Tak se když tak potom vrátíme ještě o něco dál, ale teď to není třeba. Teď máme plno a můžeme se zase posunout trochu kupředu a naplnit svůj osud, když už máme naplněný armor. No a co nás čeká za těmito dveřmi? Nic? Tak to jsem překvapen. Že by tady něco? Krom toho krásného monumentu tady a těch divných skal lítacích. Bolest a utrpení. Bolest a už na tebe čekaj, už na tebe čekaj. Jo? Ale to není zase až tak blbý. Je, hele! Scientista! Pane scientista? Haló? Pane scientista?
nebojte se. Dobré, o, krásné, máme plno životů, plno všeho, plno armoru, plno nábojů, takže si zase přebijem. To mě štve, že nemám tu pistoli, já jsem ji předtím měl a nechal jsem ji tam blbec a teď mám prcno. Nevadí, no, nevadí. No tak budeme tady muset do toho úžasného portálu, který nás porteroví kam. Tak jsem zvědav. Ježiš, co to kurva je? No guten Abend. Tak to je hodně nasraný prase. Ježiš, ma... No tak to jo. Tohle mám taky zabít. Ježiš, jak tohle mám zabít? Jdeme na to frknem tady tohle. Vůbec nevím, jak tě mám zabít, ty potvoro, jestli tě mám střílet do hlavy nebo do nohou. Aha, jasně, dík. Díky, to mě moc pomůže. Ještě máš nějaký tip? Kručiš. Aha. Dobré. A teď je zranitelný, hej? Aha, ale já musím je zabít dřív, než oni se zase respavnujou. Jo, však já se snažím. A já tady chcípnu brzo. Ježíš Maria. Kurcina, kam to zmizelo? Aha, tady. Ježiš, jak do tohohle se mám trefit, ty vole. No, tu ten nábem... Ne. Ježiš, piješ, ne, proč jdeš tak pomalu? Přeby. Tak, kde je tam ta věc? Jo, co je tohleto za fight, ty vole? Vždyť se do těch malých mrdek nedá ani trefit. Já už budu za chvíli mimo z municí, jakože. Au. Tak, kde je tam ten poslední? Tam ho. Ty vole. Ne, ty vole, chcípni tady mrtka jedna, hebací. Stůj. Kde jsi? Aha. To byl poslední. Yes. No, dobré, došla mi munice. No a nám došel čas. Ježíše Maria. Ne, ne, ne. Ja, tohle je strašný fight. Tak jo, lidičky. Já sice moc dobře vím, že nutně potřebujete vědět, jak tohle to dopadne. A jestli to tak fakt nutně potřebujete vědět, tak se pusťte 22. díl. Já se s váma loučím, mějte se krásně. Čau.